Ahoj, já vás zdravím u dnešního videa, my vás zdravíme s Adámkem a jedná se o update Adámkového 11. měsíce. Je to hrůza, už jenom jeden měsíc a Adámek bude mít jeden rok. Tady to video vzniká zase trošku později, není to přesně jakoby ten jeho 11. měsíc, je to trošičku po tom 11. měsíci, ale určitě chápete časové důvody a tak dále. Takže se vrhneme na to, já vám povím, co nového se u nás událo, nebo co se změnilo. Takže první a zásadní věc, která se udála v tom 11. měsíci, je to, že se Adámek postavil. Vlastně já už jsem si začala všímat, když ložil, už tam měl takové snahy, že chodil na kolínka a snažil se stavět, ale moc mu to ještě nešlo v tom 10. měsíci. No a na začátku 11. se fakticky hned postavil. Postavil se v postýlce tady, proto tady natáčím, protože tady se to všechno událo, stoupnul si v postýlce a od té doby stojí pořád. Kdykoliv ho někam dáme, tak si stoupá a s tím souvisí jeden takový problém, který nastal hned po tom, co se naučil stoupat. No a to je to, že když ho dáváme večer spinkat, tak už máme problém teď, protože už ho tam nepoložíme do té postýlky a on v podstatě usne, ale ví, jak si stoupnout, takže tady musíme chodit a musíme ho zpátky pokládat, protože náš Adámek se naučil tady tu neřest, že když není úplně unavený, tak si samozřejmě sedne a z toho sedu si velmi rychle stoupne a stojí nám tady, právě se vždycky drží tady toho čela a buď mrčí, nebo plaká, anebo jako tady brouká, pokud brouká, tak ho necháváme, potom přicházíme, položíme ho a opakovaně to děláme, až usne. Nebo prostě tady jeden z nás je, pokud je už fakt jakoby pozdě večer, třeba kolem té, já nevím, 9. hodiny a on ještě nespí, tak tady jeden z nás je a zpíváme mu. A nebo třeba jako včera, že Adámku, jsme tady byli s tatínkem oba, tatínek ho měl v ruce, houšal ho a zase mě taháš ty vlasy? Houšal ho a já jsem tady ležela na posteli, zpívala jsem mu naše písničky české, takže někdy je to tak, jindy jinak, každopádně už to není tak, že by Adámek se položil a spinkal. Další věc, co tady mám poznačenou, tak je to, že mu začal růst 8. zoubek. Už ho má vyřezaný, ještě není moc jakoby vidět, ale už tam je. Od toho 11. měsíce vlastně je to 4. zub nahoře, protože 4 máme už dole a 3 jsme měli nahoře, teď už se nám prořezává 4. Co jsem já úplně zapomněla říct, tak od té doby, co má Adámek 1. zoubek, který teď bych kecala, kdy mu vyrostl, tak od té doby čistíme zoubky, jo, to já jsem úplně nějak zapomněla a až dneska jsem si tak jako uvědomila, že jsem o tom nikdy nemluvila. Mám pro něho takový malý kartáček z DMK, já vám ho přinesu ukázat. Tak jsem zpátky s kartáčkem, máme takovýto malý kartáček, který jsem kupovala v DMku, ještě když jsem byla v Česku a jestli to teď zaměřit, nebo to prostě i vidíte, jo, že to má takovou malinkou tu hlavu. A on to má hrozně rád. Já si, jak jsem řekla, tak jsem mu začala čistit zoubky od toho momentu, kdy mu vykoukl 1. zub. A vždycky mu to čistím jako tak, že když leží ve vaně. Tak jsem začala, ležel ve vaně a začali jsme čistit a mu se to hrozně líbí, vždycky se u toho směje, usmívá. A teď už to rád drží on sám, já samozřejmě mu pomáhám, ale čistíme jak dole, tak nahoře. Zatím nepoužívám žádnou pastu dětskou, i když tu máme taky, ale nepoužívám. Normálně mu to čistím jenom, jako, že ten kartáček namočím do vody a přejedu mu zoubky. Takže to děláme. No a dále, co děláme, tak, nebo co Adámek se naučil, tak už se naučil opravdu jakoby dávat pusinku, když se ho zeptám, jestli mi dá pusinku, tak už mi dá jakože tu pusinku, někdy ne, ale to předpokládám, že je, protože se mu nechce, už má trošičku taky ty svoje, už ví, co chce, co nechce, ale když dává pusinku, tak opravdu jako je schopný dát pusinku a dává ji s otevřenou pusou, že jo? Tak to je vtipné vždycky, že dává pusinku a celou by mě jakoby nejradši oslintal. No,
Co se týká rozpoznávání, tak už opravdu si myslím, že rozpoznává dobře, lidi už si pamatuje. Vždycky, když jedeme k babičce a k dědovi do Dublinu, tak se tam na dědu hlavně hnedka začne usmívat. A když jsme tam nebyli měsíc, tak měl chvilku jako problém s tím, že je jako rozpoznat, ale stačilo mu ani ne 5 minut a byl v pohodě, ale takový ten první kontakt. Ano, ty mě tady tak jako že plácáš. Takový ten první kontakt, se posunu, ať ho vidíte, to bylo, že trošku plakal a potom už si rozespomenul. Každopádně my tady máme fotky naše na stěně a to je takový jeho rituál, má to hrozně rád, kdykoliv jdeme kolem těch fotek, jsem tam já a Paul, tak on začne jako vykládat mama, táta a dívá se na ty fotky, takže ví, že jsme to my dva, stejně tak jako v obýváku máme naši fotku a taky kdykoliv ho posadím do stoličky a on papá, tak se zadívá na tu fotku a začne se usmívat, takže jako ví, už to ví, že jsem to já a Paul. Tak to je takové jako hezké, že si už uvědomuje, že tam je mama a tata na fotce. Co se týká mlíčka, tak pořád pije mlíčko, dáváme mu mlíko ráno. Kolem té 7 hodiny, 7:30, to ještě jako zůstáváme tak v posteli. A potom, když vstane, tak má normálně kaši s ovocem, ale mlíko má vždycky každou noc, předtím než jde spinkat, tak to má. Většinou vypije půlku flašky a dopíjí to třeba za hodinu, kdy se mi vzbudí a dám mu flašku a on to vypije, pak spinka. Někdy, když má opravdu hlad, tak vypije celou, ale je to málo kdy, takže jakoby tu celou flašku, to mi typí, co my máme, tak vypije většinou půlku a potom si to vlastně dopíjí. Přes noc se mi pořád budí, není to tak, že by spinkal celou noc, teď jsme měli zase takové jako období 2-3 dny, kdy se budil opravdu jako si myslím každou hodinu a nevím, čím to bylo. Každopádně možná to bylo tím, že mu ten zoubek rostl, nevím. Každopádně dneska jsme měli dobrou klidnou noc, to spinkal a probudil se až v 6 hodin ráno, takže to bylo super. Dále, co má Adámek hrozně rád, tak opravdu má rád hudbu, tím myslím hlavně tu kytaru. Určitě pokud sledujete naše vlogy nebo moje vlogy, tak víte o tom, že Paul s ním vždycky hraje na kytaru a on fakticky jako tu kytaru miluje. Kdykoliv je možnost, tak se za ní doplazí a zkouší šahat a brnkat a nevím co. Má rád všechny hudební nástroje nebo prostě něco, co vydává zvuk, protože u dědy a babičky v Dublinu děda mu koupil jak se tomu říká, má tam xylofon, bubínek, potom tam má takové ty chrastítka a jsou na tom rolničky 3 a to má nejradši ty rolničky, že si s tím začne chrastit a i ten bubínek má hrozně rád, jo, takže cokoliv vydává takový zvuk. A já tady jsem si připravila jednu věc, která je jeho nejoblíbenější taková jakoby hračka, která vydává zvuk a poslala mi to mamka z Česka. Určitě jste viděli video, kdy jsme rozbalovali balík, pokud ne, tak vám ho tady přihodím. A je to tady ta blbina, je to prostě rumba koule pro děti, tady to má takový obličej a vydává to zvuk. Mamka mi říkala, že má ještě další 3 nachystané pro něho. V Česku tady tu poslala prostě v balíku 1. A je to dřevěná hračka. Nemá to nikde jakoby otvor, kde by on mohl ty kuličky nebo čím je to naplněné a chrastí to jako dostat do sebe a zadusit se. Tak nevím, jako jakým způsobem to tam dali, možná si tady to nějak bude udělané, ale opravdu jako je to nejoblíbenější Adámková hračka. Přitom tady to stálo kolem, mamka to kupovala na eBay. Stálo to v přepočtu nějakých 30 korun, schválně se podívám, jestli to najdu na eBay a přihodím vám tady třeba odkaz pod video, můžete se podívat. Měli tam, já jsem se na to kdysi dívala a měli tam prostě různé tady ty jakoby barvy, obličeje. Podívej, to je tvoje hrkolka. No, je. A prostě taková blbina, jo, která nestojí skoro nic, 30 korun.
A kolik to udělá radosti, je to jeho nejoblíbenější hračka. Ano, ty tak hrkáš. No ukaž, Adolko, ukaž hrky hrk. Tak. Tak, srčíš to do pusinky, budeš to kousat, tím jak je to dřevěné. Máš rád, že? Tak, hrky, hrky, hrk. Tak. Takže to je, co se týká tady toho. A jinak Adámek miluje knížky. Jako fakt miluje svoje knížky. Já když mu dám, má i ve vaně takové ty nafukovací dvě. Je zvláštní, že tam má vlastně oranžovou a zelenou. A vždycky chmatne po té oranžové a prohlíží si tu oranžovou. Když mu nedáme na výběr, tak samozřejmě bude prohlížet zelenou, ale když tam má obě dvě, tak vždycky jde po té oranžové. A když je na souši, teda není ve vaně, tak si prohlíží ty svoje knížky o červené karkulce. To jsou knížky, které jsem já kupovala v Česku. Má je zase tady v postýlce a zase se dívá na Budulínka. Jo, o Kohoutkovi a Slepičce, jsou to takové ty klasické leporela, které taky byly strašně levné. Kupovala jsem to taky v takové ty knihy za babku, jak se tomu říká. A kupovala jsem je v době, kdy jsem byla těhotná. A stály mě taky, myslím, nějakých tenkrát 32 korun, jedna tady ta knížka. No a jsou to nejoblíbenější Adámkovy knížky. Rád si to jakoby prohlíží, kouše samozřejmě, protože to musí otestovat, jak to chutná. No takže knížky to je naše. A ještě co se tady dívám, jo, co proběhlo vlastně jedno z nejdůležitějších věcí v tom 11. měsíci, tak je to, že jsme byli na očkování zase. Adámek byl vlastně na druhé injekci meningitidy B. Tady ta injekce se dává po 2 měsících, takže po 2 měsících jsme se nahlásili a zase jsme šli. Tady v Irsku je to tak, že opravdu jako ti doktoři se nestarají, takže by vám třeba sestřička zavolala, propásli jste očkování, nebo víte o tom, že máte mít očkování. Je to na vás, prostě si zavoláte, připomenete se, tak si tam dáte termín, kdy se chcete očkovat. Ale vůbec to není tak, že kdybyste se nedostavili, že vás někdo bude urgovat nebo na vás bude nepříjemný, jak to, že jste nepřišli. Takže to mě dává takovou šanci, že my máme jít na pneumokoky očkování po tom, co se vrátíme z dovolené z Česka teď, když pojedeme za pár týdnů, to je. Tak se máme dostavit na pneumokoky, říkala sestřička, ale já tak nějak uvažuji, že to zkusím protáhnout zase, vymluvím se, nebo já si myslím, ani nebudu muset vymlouvat, protože oni to tady vůbec nekontrolují, protože když jsme přišli na tu meningitidu B na injekci, tak sestřička měla nachystanou injekci pneumokoky a to z toho důvodu, že my jsme měli mít pneumokoky v době, kdy Adámek měl tu 6. nemoc a ten samý den, kdy jsme šli k doktorce jeho na vlastně vyšetření, tak ten den měl mít ty pneumokoky a tím, že měl horečku, tak to neměl. A vidíte to, jako sestřička si myslela, že jdeme očkovat jakoby pneumokoky, přitom tam měla jakoby jasně dané, že jdeme na meningitidu B, to datum. No takže musela vyměnit jakoby tu ampuli očkovací. A mě to dává jakoby naději v tom, že já úplně jednoduše budu moct si to očkování posunout tak, jak budu chtít. I tak, oni tady s tím nedělají problém. Ona sama jako mi říkala, že není problém, ať se přihlásím, až přijdeme z dovolené, až bude čas a tak. Takže myslím si, že já budu čekat, co nejdýl to jde, protože například takové MMR očkování je tady od 12 měsíců, ale to já už jsem jim oznámila, že určitě nebudeme dávat ve 12 měsících. Ano, Adílko. Chtěla jsem ho dávat v 18, ale uvažuji, že to ještě posunu, takže se prostě jenom nenahlásím, nebudu se ozývat a jsem si jistá, že mě nikdo na to ani nepřijde. A potom, pokud bych náhodou přišla a někdo mi řekl, že aha, on už má tolik a vy ho necháváte očkovat až teď, tak jednoduše řeknu, že jsme byli v Česku, jo. Takže, tak. No, myslím si, že to je asi všechno, co se tady tak dívám. No, ještě tady mám, že Adámek samozřejmě vyžaduje pozornost. Čím je starší, tak tím víc vyžaduje pozornosti. Například, když já dělám nádobí, umývám nebo utírám a on se chce nosit, tak za mnou přijde a tím, že už ví, jak na ty nožičky si stoupat, tak přijde ze zadu, chytne se mě
a napřed začne vždycky jakoby ňufat moje nohy, on opravdu jakože tím nosíkem začne dělat toto a potom si stoupne a začne mě tak tahat, no ale jako bohužel, já musím jí něco za ten den udělat, takže určitě nejsem jedna z těch maminek, která jenom co děťátko jakože zakřičí nebo zaplaká, hnedka letí a udělá tak, jak to mimčo chce. Prostě Adamek musí chvilku počkat, protože jinak by jsem jenom jeho nosila a pardon, jenom se věnovala jakoby takto jemu celý den a nebyl by čas na nic jiného. Takže to, já to beru takto jako sportovně, jako když si trošku pobrečí, tak mu to taky neuškodí. No takže to je všechno. A mám tady, asi všechno jsem vám řekla, co víc, jako nemůžu uvěřit tomu, že příští měsíc už bude Adámkovi jeden rok, nebo v podstatě tento měsíc, jelikož tady to video natáčím opožděně, tak mu bude jeden rok a teda ten rok utekl strašně rychle a Dílko, vůbec nechápu, kde se to podělo, pojď za mnou, pojď. A rozloučíme se, rozloučíme se, řekneme ahoj, ano, tam miminko, řekneš ahoj, my se loučíme, protože musíme jít dělat oběd a za chvilku přijde taťka, že jo? Doufáme, že jste si to dnešní video užili, pokud jo, tak určitě klikněte odebírat, protože vám budou chodit upozornění, kdykoliv nahraju nové video. A to víte, že nová videa jsou pondělí, středa, pátek. Taky vám chci připomenout, ať nezapomenete, že v sobotu 7. dubna bude livestream na YouTube. Budu teda streamovat z telefonu, tak doufám, že to bude v pohodě. A budu se na vás těšit, takže se tam uvidíme, pokud budete mít čas. A myslím si, že tam bude i Adámek, protože já nevěřím tomu, že bude spínkat v té době. Speciálně teďka, že? Když ses tak naučil hezky stávat. Stát v postýlce a nechceš usínat. Jo. Tak se mějte moc hezky, uvidíme se spolu zase příště a ahoj, ahoj.